Toto je pro zpravodajství TV Prima. Dra TV Nova, pardon. Tak co, kdo se bude? A já vám to tady nechci schodit. Už. Tak je blesk. Kterou vařítek? Koš. Jo, to na schody. Jo? Ty na schody? No. To je to na schody. Jo, už ho tam dali. A jedou. To chvilku odjedou, asi. Ještě tam nikoho nedávali. Ale měli otevřený zadní dveře. No to vím taky, ale žádný pán tam nebyl. Nezájem. A co když to bude paní? No to žádný prostě jako nějak, žádný Člověk. člověk tam nebyl, jenom ten sanitář. Já se asi otevřu to okno, abych si vyhlídnul ven. Tady se nevadí, si můžu? Ne, to nesmíš chodit. Jo. No, to dlouho nebylo otevřený. Jo. Tak. Jo, dobrý. Jo, už natáčím minuta a 3/4 a stejně se nic neděje. Hledně baterka vydrží. Nebych byl nasranej. Takže se chceš jít doma podívat, jo? Chci doma pochlubit. Tak ten mobil vystrč, ne? Jen. To je takový hapat. Je to totální hovno. Takhle to bylo lepší. Třeba ho tam oživujou. Ty vole, mě snad upadne ruka. Já mám golí? Ne, ale mrzne. Ne, to není mamuška. Uf. Mamuška. Víš co, jako v tom, jako... Co kurva? Prdele. Jebať. Ne, to si chceš, ne? Pepíčku. Ale už to nejde, ne? Jo? Koš? Tak to, paní, jak to jde? Já vím, musel to otvírat.